No ještě krátce, my jsme úderem ledna vstoupili do rozpočtového provizoria. Ministr Staňura i Petr Fiala prohlašují v médiích, že na rozpočtu budou pracovat a návrh by měl být do konce března. Neměla podle vás vláda, tehdy ještě opozice, přistoupit na rozpočet, který navrhovala už ministryně Alena Schillerová, aby jaksi získala manipulační prostor právě někde jinde? Nestrácí teď čas? Já myslím, že měla a že pouze ze své hrdosti nebo pýchy tak neučinila. Chtěla se držet svých předvolebních vyjádření, že ten rozpočet je špatný, že ona nachystá lepší. Možná už teďka ta vláda sama těch svých vyjádření lituje, protože zjišťuje, co všechno stojí boj s covidem. Možná si uvědomuje, že bude muset také vyplácet nějaké kompenzace firmám. A to je prostě obrovský zásek té sekery do státního rozpočtu. Mně přišlo zvláštní, když jsme slýchali před volbama, že se ušetří 130 miliard, 110 miliard, 100 miliard. Teď se mluví o 80, 70, když se ušetří na té výdové části státního rozpočtu 50 miliard, nakonec budeme rádi, protože celá ta věc, která se týká covidu, je nákladná. Kromě toho vláda slíbila investice 5,2% HDP do školství, 2% na obranu, 1% na kulturu, více peněz na evropské předsednictví, které Českou republiku čeká. Já si neumím představit, kde ty peníze, i kdyby se šetřilo v těch výdajích ministerstev sebe víc, tak kde ty peníze vláda najde, pokud nechce sahat na daně. Jinými slovy se nová vláda trochu protiřečí, protože vy sám říkáte, zmiňovali škrty ve výši až 80 miliard, ale přibyly 3 ministerstva, desítky úředníků. Podle mě si protiřečí a podle mě se tím představitelé těch vládních stran chovali dost pokrytecky před volbama, když slibovali nesplnitelné. Teď už nechtějí.